Takže ahoj, já vás všechny opět vítám u mého dalšího videa a tohle video bude zimní haul. Já se ani nespomínám, kdy jsem dělala poslední haul, ale předpokládám, že takový třeba říjen. Takže já jsem sice moc nenakupovala, ale přesto tady pár kousků mám a moc ráda bych se s vámi o ně podělila a ukázala. Myslím si, že většina z nich se dá ještě jakž tak pořídit, anebo je normálně nalezne třeba i na internetu, takže já myslím, že můžeme jít rovnou na to. V prvé řadě bych se chtěla omluvit za můj hlas, jsem ještě trošku nachlazená a možná budu mluvit trošku přes nos, protože ho mám celkem ucpaný, ale chtěla jsem tohle video natočit, než ještě budou Vánoce a upřímně už se cítím mnohem líp, než jsem se cítila, takže jenom takhle se to chtěla říct na začátek. První věc, co tady teda mám, tak jsou z obchodu House, kde upřímně moc teda nenakupuju. Přijde mi ta kvalita docela špatná toho oblečení a jako líbí se mi tam nějaké kousky, ale není takový ten, jako musím to mít. A nebo že by se mi to líbilo až tak, že bych do toho investovala, protože přece jenom ty kousky tam jako docela jsou dražší, mi přijde na to, jaká je to kvalita. Nicméně koupila jsem si tam dva doplňky. První z nich je teda klobouk. Ten měli v akci za pár korun, 130 korun, myslím si, že stál. Já klobouky mám hrozně ráda, tohle je asi můj třetí. A myslím si, že mi ty klobouky i docela sedí a snažím se je teda i nosit, nejenom je mít na poličce. Takže tady tenhle klobouk jsem si pořídila do sbírky a líbí se mi, jak to tady takhle napsáno, je tady teda na straně napsáno. Yes, tady hvězdičko a srdíčko. I další věc, co tady mám, tak je kabelka. A já jsem na nějakou poukázku do našeho obchodního centra a pořád jsem nevěděla, co si tam mám vybrat. Mně přijde, že když prostě jako jdete se podívat jen tak na Čumendu a nechcete moc jako utrácet, tak se vám líbí strašně hodně věcí. A když už jdete jako s cílem si něco koupit, že na to máte ty peníze uspořené, nebo máte třeba nějakou tu poukázku nebo takhle. Já jsem prostě za boha nic neuměla najít. Až jsem teda dorazila do Houseu a tam mi prostě na první pohled se mi zalíbila tady tahle kabelka. Tahle kabelka je taková jakási replika možná, nebo takhle jako nějaké, to je, myslím, že Celine to má tady tenhle vzor, nebo tenhle střih. Nicméně těchto kabelek na tenhle způsob, na tenhle střih existuje strašně velké množství. Mě se tahle hlavně líbila tím, že je veliká, vejde se do ní A4 100% a hlavně to byla barva kabelky, kterou prostě ještě nemám. Takovou barvu vůbec nevlastním v šatníku, takže jsem po ní sáhla, stála, myslím si, že 600 korun. A má tady vepředu kapsu, pak má vevnitř samozřejmě velkou kapsu, kde se fakt toho vejde strašně moc. Já jsem v tom táhla dvě bakalářky, které fakt byly docela dost objemné. Měla jsem v tom nějaké učení, měla jsem v tom pití, měla jsem v tom peněženku, měla jsem v tom mobil, externí nabíječku a ještě tam prostě bylo místo. Svačinu jsem tam měla. Ta kabelka má taky ještě takhle popruh. Ať si to můžete chytnout i přes rameno, ale já to ráda nosím takhle v ruce. Takže já myslím, že kabelka za super cenu a jsem ji dávala na Instagram a hodně jste se na ní ptali, takže je z Houseu. Další dva kousky tady mám ze stránky Vinted. A Vinted se mi hrozně líbí v tom, že je třeba nějaký trend nebo se vám něco hrozně líbí. A taky víte, že to docela dost stojí. Takže já, když se mi něco takhle zalíbí, tak co udělám, tak ráda kouknu na Vinted, jestli to náhodou nikdo neprodává, nové nebo lehce nošené. Člověk takhle může ušetřit celkem dost peněz. Mně se to teda teď povedlo, mně se hrozně líbí kožešinové vesty, jsou prostě všude, prodává je téměř každý e-shop, ale hrozně se mi líbí a takhle na zimu je to prostě věc, která vám bude krásně teplo a vypadá krásně stylově. No, takže co já jsem udělala, že jsem koukla na Vinted, jestli tam náhodou někdo neprodává nějakou vestu za nějakou rozumnou cenu, protože ty ceny těch vest se většinou pohybují kolem 2000 a to mi přijde celkem jako pálka. Takže co se mi povedlo, našla jsem tady tuhle nádhernou černou vestu. Je opravdu objemná, teplá a je prostě úžasná, já jsem ani nečekala, že bude tak nádherná. Našla jsem ji u jedné slečny, která ji prodávala jako novou, nenošenou, že ji prostě nesedí a nelíbí se jí, tak jak si myslela, že se jí bude líbit. A tady tahle vesta stála 900 korun, takže ušetřila jsem minimálně tisícovku. A zamilovala jsem si ji. Já ji teď nosím opravdu každý den. I dneska jsem ji měla na tady těchto šatech, ale chtěla jsem vám ji ukázat, tak jsem si ji sundala. Je nádherná, chlupatá, kvalitní, těžká, prostě objemná. Je to prostě láska. Jsem moc ráda, že jsem si ji koupila a teď jsem do té vesty úplný blázen, že normálně přemýšlím, že bych si ji pořídila i v nějaké jiné barvě. To samé platí pro legíny, které jsem si koupila taky na Vinted. A mně se hrozně líbily Calcedonia, takové ty jejich koženkové legíny. A koukala jsem opět na jejich stránky a jedny stojí třeba 700-800, tak jsem si říká, zkusím kouknout na Vinted, jestli tam nenajdu nějaké levnější. A našla jsem tady tyhle černé koženkové legíny, jsou opravdu hrubé a v nich jsou i vyslané, takže v nich určitě na zimu nebude zima. Mají tady na straně zips a mají ho i tady na nohavicích, je to teda velikost XS, jenže já jsem docela rozhubená, takže i ta XS velikost je mi veliká.
Takže jsem poprosila moc moji mamku, která říká, že mi ty kalhoty zúží, aby mi seděly, aby prostě byly i na moji postavu. Ale mamka má bohužel teď moc práce, takže chvíličku budu muset počkat. Nicméně jsem za ně moc ráda a je to taková hezká alternativa něčeho trošku pohodlnějšího, než jsou kalhoty rifle. A já jsem říkala, že se to na tu zimu celkem i hodí a myslím si, že to bude vypadat super i k té kožešinové vestě. Co by to byl za hol, kdyby se tady neobjevilo něco ze sekáče? Takže mám tady dva kousky. Já jsem teď v sekáči byla docela zklamená, protože jsem chtěla natočit další sekáčové úlovky, ale neměla jsem nic pořádného ulovit. Mám tady teda jenom dvě věci, co jsem teda našla za poslední dobu v sekáčích. První věc je tady tahle teplá bunda, která je vyslaná kožíškem. Je teda světlá a já na světlé věci teda moc nejsem. Nicméně byla jsem tam nakupovat s kamarádkou. Všimli jste si toho, že strašně moje oblíbené slovo je nicméně, říkám ho strašně často. A vůbec na tím neuvažuji a prostě za mě padá samo. Takže se omlouvám. Koupila jsem si teda tady tuhle kožešinovou bundu, která vůbec nevím, co je za značka, nemá tady ani lístek, tady nevím, jestli je to napsáno. Vůbec to neznám, tu značku. Nicméně. Kamarádce se hrozně líbila na mě, říkám si, že si ji koupit. Dávala jsem ji i na Instagram. Ty reakce na ní byly takové, čtvrtině se nelíbila, ale tři čtvrtě mi říká, že mi to sluší a že vypadá opravdu pěkně. Stála ta 90 korun a spíš vám ji ukážu takhle rovnou na mě, protože nevím, jak to tady takhle uvidíte. Tak bunda je teda docela těžká, ale opravdu je teplá a má takhle i kapuci, že si můžu zakrýt hlavu, nemusím nosit čepici. A druhým úlovkem jsou tady tyhle šaty, které si dokážu představit, že si je vezmu na Vánoce. Jsou sice takové trošku jako odhalující, nebo nejsou úplně jako elegantní na Vánoce, ale hrozně se mi líbí na nich ty třpytky a je to takový trochu vánoční motiv, takže přesto hodím nějaké sáčko a asi si je vezmu na Vánoce. Hrozně se mi líbí, jak to tady bylo takové asymetrické a se to taky líp uvidíte na mě. No a tyhle stály teda 45 korun a tu značku taky vůbec neznám, ale zalíbily se mi. Pak tady mám teda jeden kousek ze stránky Shein a je to tady tahle zajímavá košile. Já teda upřímně musím říct, že jsem v poslední době hrozně přesedlala na mikiny, mikinové šaty a docela jsem přešla na takový hodně pohodlný styl. Občas ale ráda vytáhnu košily a jsem taková trošku elegantní a tak jsem si vybrala na Shein tady tuhle košily, která mi přišla zajímavá tím zdobením těch kytiček. I mojí mamce se hrozně teda líbí a pro tohle je velikost S, mám ten pocit, je z příjemného materiálu, řekla bych, že to je prostě bavlna, nebo téměř bavlna a je prostě nádherná, hrozně se mi líbí a myslím si, že bude vypadat super pod tou kožešinovou vestou. Já myslím, že ta kožešinová vesta bude vypadat skvěle na všem a jsem moc ráda, že ji teda mám, ale na té košili, jak z toho budou koukat ty rukávy, kde je to taky takhle zdobené krásně, myslím si, že to bude vypadat super. Jinak pokud se vám tahle košile taky líbí, tak už tak naleznete dole odkaz v infoboxu. A mám tady poslední tři kousky oblečení a všechny mají něco společného s červenou. Určitě si všimli, že červená barva je teď hitem a je prostě všude, ať už červené kabáty, trička, mikiny, všechno. Strašně moc věcí se teď objevuje v červené barvě a mně se červená nelíbila, nicméně, ale já jsem si teď koupila docela dost červených věcí a ráda ty červené věci nosím a kombinuju třeba s červenou rtinkou. První z těch červených věcí je tohle tričko, které má teda červený nápis Babe. Je to taková spíš vínová než čistě červená, mám ho teda trošku skrčené. Trošku co mě na tom tričku zklamalo je to, když jsem ho vyprala. Prala jsem ho fakt úplně na ten nejnižší stupeň a podle lístečku, co byl tady vevnitř. Tak ta červená pustila a mám to tady trošku zabarvené. Takže od teď už to budu prát jenom v ruce. Je to teda velikost XS, je to tričko takové lehce oversize. A hrozně mě překvapilo, když jsem ho kupovala, že ta paní prodavačka si vzpomněla, že jako mě zná a že sleduje moje videa. Takže tím moc zdravím a děkuju tady za tohle tričko, že mi ho tam pomohla, ještě myslím, že ho tam hledala v mojí velikosti. Takže to mě hodně potěšilo. Takže když mě i někdo z vás třeba potká někde, tak určitě se zastavte, já jsem za to moc ráda a rozhodně nekoušu. Další červená věc je tady tohle tričko z HMK, což kombinuje dvě věci, které se mi teď hrozně líbí. Ano, trošku chlupaté, já jsem si hrála s pejskem, když jsem tam měla to tričko. Tohle tričko jste už mohli vidět s jednou z mých předešlých videí, je teda z HMK, měli ho tam za super cenu, asi jenom 250 korun, pokud se nepletu. A to tričko kombinuje dvě moje oblíbené věci, to znamená červenou barvu, kterou jsem si teď hrozně oblíbila, a taky to, že je off-shoulders. Já úplně miluju střihy off-shoulders a je to prostě můj oblíbený střih, už mám takových triček několik a pořád jich kupuju víc a víc. Vlastně se mi líbí, jak je pohodlné to tričko, je bavlněné,
Tady tohle teda bavlna není, tak tady ten ty volánky, ale jinak je to bavlněné tričko, hrozně se mi líbí třeba k černým kalotům s vysokým pasem, že určitě pro vás měli ho tam i ve více odstínech, mám ten pocit. Posledním kouskem, co tady mám, tak jsou mikinové šaty z New Yorku. Já jsem dávala fotku na Instagram v nich, jak jsem přiletěla na Maltu a hrozně jste se na ně ptali. Jsou teda z New Yorku 399 korun, mám ten pocit, že měli ještě v černé nebo šedé. Já jsem si ale vzala červenou. Mají takhle kapucu, tady mají kapsu, takovou tu jednu kapsu na obě ruce a strašně ráda je nosím k vysokým kozačkám. Mám teda velikost XS a líbí se mi, že jsou i dostatečně dlouhé a zakrývají zadek a nejsou prostě vůbec krátké a pěkně nasedí na postavě a jsou hrozně moc pohodlné. Mám tady teda ještě pár doplňků, první z nich je tady tahle kšiltovka, která je z HMK, stála jenom 100, takže jsem ze 300 byla slavněná a já jsem přesedla na mikiny, na takový více sportovní styl, v poslední době mi tak přijde. Takže jsem říkala, že si koupím další kšiltovku do sbírky, já mám snad jenom jednu. A hrozně se mi zalíbila tady tahle růžová, že je taková jakoby semišová ta kšiltovka. Takže za 100 prostě ne, jsem si už teď koupila. Pak tady mám dva čoukry. Já myslím, že čoukry jsou trošku na ústupu, ale přesto já ráda jen nosím nějakému jednoduššímu outfitu. Dneska by se mi třeba hodil tady tenhle. A mám je teda od Stoplesy, což je obchod s bižuterií a s různými jako doplňky třeba na šití, vyšívání, pletení a takhle. Já jsem třeba si vyšívala ten svetr s těmi perličkama, tak třeba perličky tam najdete, různé nitě, bavlnky a podobně. Takže mám tady ty dva čoukry. Jeden je tady s těma bambulkama roztomlýma a druhý je takhle čistě jenom krajkový. Jsou hrozně krásné, takže pokud hledáte čoukry nebo nějaké doplňky nebo takové ty bambulky na kabelky, tak všechno tohle tam najdete. Pak tady mám teda jenom takové ještě na rychlovku jedné náušnice, ty jsou z FNFka a hrozně mě zaujaly tím tvarem. Takové náušnice prostě vůbec nemám a občas mám chuť si vzít jednoduchý outfit a prostě to tak nějak doladit výraznýma náušnicema, takže jsem si vzala tyhle. Jsou celkem těžké, ale nevím proč, prostě se mi hrozně líbí. Poslední věc je taková dost, nevím jestli se mi líbí nebo ne úplně. Nevím jestli to není až moc přezdobené, ale já jsem si tady tenhle choker objednala na AliExpressu. A měla jsem v plánu si ho vzít na mamčinu oslavu, kdy jsem měla čistě černé šaty bez nějakých doplňků, ničeho. A chtěla jsem to obzvláště tady tímhle chokrem. Přišel mi teda až po oslavě, nestihl dorazit. Je krásný, je něčím zajímavý, ale nevím jestli už to na mě není moc. Nicméně. Ale myslím si, že kdyby budu mít zase nějaký někdy outfit, jenom čistě černý nebo čistě jednobarevný, tak se tady tenhle choker bude hodit a schválně mi řekněte, co si o něm myslíte vy, jestli už je na vás hodně přezdobený, nebo jestli byste ho k nějakému jednoduchému outfitu vytáhli. Takže to už bude všechno z mého videa, doufám, že se vám video líbilo. Hlavně si užijte Vánoce, vánoční svátky, koukejte na pohádky, odpočiňte si, naberte energii do nového roku a mějte se prostě fajn. Takže zase někdy příště.